Hello všem a vítám vás u dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska tady máme můj replay. Co, proč je to 46? Včetně se mnou Hurvanc. Dostali jsme krásnou mapu s losem. Perlovka proti sedmičkám. A řekli jsme si, že stornujeme pravou stranu. Pro začátek připomínám, pokud se vám zdá, že můj zaměřovač je takový lehce trhaný, je to kvůli tomu, že používám Double Server Cross, čili to replay pak ukazuje, kam míří serverový zaměřovač. Zatímco já v bitvě mám dva zaměřovače a taky skutečnou velikost kruhu zaměřovače. Takže ho mám menší, asi 80%. Magičko nám ve hře ukazuje ten jejich, aby eliminoval lagy a všechno takový, takže je o dost větší, než má být. Tak to máme. Takže s Horizon jsme se rozhodli, že nabijeme goldy a pojedeme stopnout tuhle tu pravou stranu, takže tady dáme klip 2 každý a pojedeme do prčic. Zjišťujeme, že Chrysler je pryč, takže to je v pohodě. Tak Hurvaris nachází Spirita Ducha Svatého, nacházíme karotku. O, VKčko. Tak já ho samozřejmě cinknu, potom co probiju karoto. Přebijím, jo, protože dva to poměrný vystřed. Koukám se, který rajče mě blokuje a tím rajčem není samozřejmě nikdo jiný než Hurvaris. Tady prostě čekáme na to, až oni otočí to a to špiritáka. Jo, teďko heaviny covnou a špiriták se točí. No, Hurvaris ho zapálil, krásně dál, vypadá to, že dostal od něčeho za nějakých 200 pade, takže to je v pohodě. Takže Forest Spirit zkusil hrát agro a zemřel. Tak já dobiju na plnej. A jdeme si to tady po farmě tak. Karotko, jedna. Ještě pojistím pro jistotu, jestli je mrtvej. Tak zase si chci nabít dvě rány, Hurvaris nechce úplně teď popíkovat. Vidím, že tygřík je s ruškou, takže jedna na track. Druhá na track. Odjíždím, King Tiger zabíjí svýho mladšího příbuzného. Tak jo. Udělali jsme tady nějakých 15 damage, nevím jak Hurvaris. A tuhle stranu jsme rychle vyčistili. Naše FCMko je jediná osmičková hevina. Dáme s tím fightit Metco Flank, což je zajímavý. A mi to za podpory nižších týrů dali. Tak tady prostě mě prostoralo RNGčko. Tak. Jesko bych sice dal, ale možná by to bylo horší, tak poděkoval jsem Boratovi, že mi ho pomohl doklepnout. Jako OK, letělo to na vršek věže, já jsem si říkal, brekike. Už nabíjím APčka, protože už necítím potřebu střílet goly, protože samozřejmě teď jedu na Chryslera, nejvíc popancerovaný tank zapředu v téhle bitvě. Takže jako proč? Je tady spolu s King Tigrem Cčkem, tak. Chle... a... šutry. Tak, Chrysler. Jedna rána, druhá rána, zkusím zápal, no nakonec, ne, neskusím. Si dobím, abych to dal, takže jedna rána, druhá rána, dostanu za 277, protože dám za 214 alfu 240 a nechám ho na 18 hápkách. Tak, to je Hurvaris krásný killne, kurňa. Tak tohle nebylo nejlepší, ale Hurvaris dopíná i King Tigra Cčko, takže jsme na 3000 damage, Hurvaj se tuším nějak taky podobně. Říkám, pojď, pojedeme tady do kolečka, musíme je zastavit. A, Borat, Borat. Tohle šlo vedle. A tohle ještě hůř. Za mě, ten, dobro, jak se mu říká. Střelec se trošku leknul to, že Hurvaj mi projel před frňákem. Tak tady samozřejmě jdu tak, abych ztratil co nejvíc času. Hurvaris, který má turbo, mohl získat co největší náskok. Hurvaris má teď víc HPček, takže je to na něm. Prohráváme o tank, ale přivedeme ho 800 HPček, což není tak špatný. Ani Borat by měl si dolů vyklepnout komentáka, ale chápu, že se mu úplně nechce. Naše sednička, poslední přeživší tank na flanku, nevypadá úplně nejzdravěji. A já říkám, že to vezmu, jo, horem to chci vzít. A spotuje se Borat. Si říkáme, co teď. Já říkám, že ho flanknu ze spoda. Tak vidím, že Borat náš jede na komeťáka, což je super. Borat zabíjí komeťáka, což je ještě lepší. Jejich arta svítí, což by bylo příjemné, kdyby ho někdo zabil, ale tak nestane. Tak Borata bohužel nemám na klip a říkáme, že jede. Borat dostává nějak, já dopím. Oh.
Paris dostal zápal? No, vypadá to tak. Já dostávám od Shrika, naštěstí heatem. Což není tak nepříjemný, jako dostat hečkem. Tak tady budu čekat na plný dobytí, tak toho dopínám. A teďko prostě vím, že trade. OK, není třeba. A je, Havikara. A kurňa, kurvec. No, to není dobrý. Takže momentálně jsem tady tak nějak schovaný, mám 3600 damage a jsem na dvě rány, takže vím, že si můžu dovolit hrát proti Havikárovi, že než pokud mě nechá dobít, tak já se ho můžu pak vyklepat. Jediný, co mě trápí, je Arta. Tak tady se mi nějak povedlo mu dát číky ránu. Hurvaj zabíjí Artinu. Zase jak rozhodně nemáme. No a teďko jako dělej pomoc mi. A bohužel Hurvajc ho trefil dřív, než jsem ho trefil já. Proč bohužel? Protože díky tomu mám 4 kily a Hurvajc 5 kilů. Kdyby se mi ho povedlo trefit dřív a Hurvajc by ho dobil, tak by měl válečníka spolu k bijáku. Takhle máme bohužel jenom bijáky a Hurvajc nemá válečníka. Každopádně 4000 damage, myslím si, že akce od začátku až do konce. Že tenhle ten replay 6 minutový necelý, no to asi stál. Pojďme se podívat na výsledky. No a máme tady ty výsledky. Já jsem zapomněl vyjastřit, ale to je jedno. Takže první třída, což se dá vzít, nebylo zase to tak úžasný a farmuje z menší týry. Velká ráže, spojenec a bijáci, zajímavý. To znamená, že jsem poškodil minimálně ještě 6 tanků, tím 4, co jsem zničil, a to je 2, 4, 6, 7. Takže když to sečteme dohromady, tak máme 11 nepřátel poškozeno, což není úplně špatný. Bora dostal rádio, foresták dělo, škatule pás, Vicar pás, Kenny motor s pásem a to jsou všechny kryty. Top na damage, krásně 4100 na střílenou, Hurvaj 3.1, Bora 2000, FCM 1700, Joch 1700, Arta něco naklikala a pak už to šlo dolů, protože jsme jí nic nechali. Oni škatule, Borát, nepřekvapivý, Hrajzler, který hrál střed, Artina fuj hnusně naklikala. A pak to šlo domů, no. Respiritík, ten nestěl ani si uprdnout. Hurvaj získal víc expů, nejspíš kvůli tomu, že dal o kill víc. A možná střílel do tanků svého týru, protože když střílíš nižší týr, tak dostáváš méně expů o 10%. Když je to o 2 týry, tak je to o 20%. Stejně tak, když střílíš tank, který otýrujíš, tak máš 10% navíc a o 2 tak 20%. 24, 21, 19, čili 3x jsem cink, 2x jsem minul, 3x jsem minul, 2x jsem cinktu. Jenom jedna rána šla nad 300 metrů, což bylo tušeno toho pantera zabíjející. Jednou mě dalo jenom hečko, i když to hečko mě stalo 400 HPček, takže to zase tak výhodný nebylo. 9 asist, bacha na mě, kluci a holky, 2,75 kiláku na jeto a krásných 130 tisíc do plusu. Moc pěkná bitva. Tak jo, doufám, že se vám tahle bitva se špagetákem líbila. Pokud ano, budu rád za každý palec nahoru, komentář či odběr. V popisku videa naleznete vše potřebné, Facebook, Discord, Twitch, mody a skvělou stránku či tak z GG. I e-mailku 12.12.12.cz, kam můžete posílat vaše povedené videa, povedené replay nahrané na www.replay.com, já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. To je ode mne pro dnešek vše, díky za sledování a u dalšího videa z Vodka, Assassina či nějaké úplně jiné hry. Zas někdy. Aloha.